úplně otočila, jo? Jak byla nezáživná, prostě nijaká, teďka do něho pumpuje tady tuhle svoji povahu, ať se k ten pes jede, prostě. Rio, lehni, Rio, lehni. Pojďme, pojď. Dobrý, Rio, lehni. Pojď. Rio, lehni. Super, pojď. Výborně, pojď. Vidíš, a už tady nesmím pes do kaše pas. Pojď. Čekaj, ty chceš si do kampu celou, to nevidí, jo? A už ten pes má trošku větší sílu, tak. Lehni, Rio, lehni. Pojď. Nepředkláněj se. Odcházíš se proti psovi, nemůžeš se předklánět toho. Pojď. Pojď. Dobrá ruka to byla. Pojď. Prosím tě, pojď spíš směrem tam. Tam ti za chvilku odejdou do ovčina, ty ovce. Si dej pauzu. Mendo. Pauza!